zdravím vás, vítejte v mém samostatném videu. O čem bych vám dneska rád popovídal, je Porsche Cayman 718 GT4, auto, které jsem měl tu čest a radost po, řekněme, nějakou dobu užívat. A vzhledem k tomu, že Porsche GT auta aktuálně zažívají neuvěřitelné období slávy a těší se zájmu jak médií, tak nás, automobilových nadšenců, hlavně kvůli tomu, že je na nich spousta zajímavých technických řešení, které rezultují v neuvěřitelné jízdní zážitky, tak bych vám rád některé z těchto zajímavostí ukázal. Nebudeme se bavit toliko o základních technických údajích, spíš se podíváme na takové opravdu zajímavosti, které toto auto nabízí a nabídnou nám vhled do toho, proč je vlastně tak zajímavé, rychlé a hlavně schopné během jízdy, a to zejména na trati. Prvně, přece jenom ty základy říct musíme. Jedná se o auto s motorem uloženým uprostřed, tedy za zadními sedadly, před zadní nápravou, s plochým šestiválcem a objemu 4 litry. Zde dochází často k jedné velké mýlce. Toto auto nemá motor s Porsche 911 GT3, byť je s GT3 obecně velmi spřízněno, ale spíše co se týče šasí. Motor má stejný objem jako GT3, samozřejmě stejný počet válců i základní koncepci, ale motor pro GT4 vzniknul tak, že byly změčeny spalovací komory původně 3-litrového twin turbo motoru generace 992 modelu 911. Turba pak byla naopak demontována, z motoru je atmosférický, který má omezovač lehce přes 8000 otáček za minutu, čili úžasný zvuk i jízdní zážitky, ale motor je zcela specifický pro GT4, 718 Spyder a také 718 GTS 4.0, což opět odkazuje na onen objem. Když jsem mluvil o tom, že auto je spřízněné s GT3, mám na mysli především šasy. Spřízněnost je zde v přední nápravě, která je v zásadě stejná. Mluvíme o modelu 991.2 neboli GT3 generace 991 facelift. Čili ono auto, které si před těmi, řeknu, 4-5 lety získalo tak obrovské ohlasy od odborné veřejnosti, ale i od fanoušků, především i díky tomu, že tedy má ty klíčové věci, které teďka tak oceňujeme, tedy atmosférický motor a taky volbu manuální převodovky. Co je tedy opravdu stejné, je jednak základní kinematika a konstrukce přední nápravy, stejně tak brzdy. Brzdy, a to jak třmeny, tak kotouče, jsou v zásadě stejné jako na GT3. To, co tady vidíme, tak jsou ocelové kotouče se standardními třmeny v červené barvě. Je možnost je zvolit i černé, by to je jakoby čistě vizuální stránka. Pokud by se jednalo o karbonkeramické kotouče, třmen by byl žlutý. A na kotouči by bylo vidět, že by byl poměrně takový tmavě zrcadlový a velmi lesklý. Tyto karbonkeramické kotouče mimo jiné taky nepráší, jejich konstrukce je úplně jiná. Na druhou stranu jedná se o poměrně velký příplatek a pro, řeknu, opravdu zapálené okruhové ježdění se taky jedná o potenciálně draho opravitelnou věc. Ocelové na druhou stranu jsou podstatně těžší a tu váhu přidávají v místě, kde oni naopak vůbec nestojíme. Jedná se o takzvanou neodpruženou hmotnost, to se dá vysvětlit velmi jednoduše. Tlumič je zde, že ano? Čili vše, co je nad tlumičem, tedy kastle auta, tak je odpružená hmotnost a tu kontrolujeme za pomocí kinematiky náprav. To, co je pod tlumičem, pod zavěšením, nebo respektive zavěšené skutečně, je ona neodpružená hmotnost a tuto kinematikou kontrolujeme jenom velmi těžko, tam se snažíme zbavit každého gramu. Pokud by byly karbonkeramické kotouče zde přítomné, pak bychom ušetřili 25 kg neodpružené hmotnosti. To je jejich hlavní výhoda, auto by pak bylo ještě malinko agilnější na volantu. Co samozřejmě je ovšem klíčové u GT4 a značně zvyšuje její schopnosti jak oproti předchozímu modelu, tak i oproti její konkurenci, je značně pokročilá aerodynamika. To, co můžeme vidět tady, je přední splitter, který generuje skutečně měřitelný přítlak a
takové různé, řeknu, vychytávky, byť je to samozřejmě výsledek engineeringu Porsche, jako jsou tyto takzvané aero zástěrky, nebo spíš air curtains, bych řekl, které fungují tím způsobem, že vzduch z předního sání, které mimo jiné to směřuje i k chladiči, tak je zároveň protažen tím nárazníkem, zde urychlen a usměrňuje tok vzduchu kolem předních kol. Za normálních okolností je aerodynamický jako řeknu šum, anebo spíš takové stíny, které se zde vytvářejí od rotace kol, velký problém. Tento nástroj aerodynamiky tohle všechno pomáhá usměrňovat. Nicméně, na to nejdůležitější se podíváme za chviličku, jakmile si auto zvedneme, v čemž věřím, že by tohle video pro vás mohlo být zajímavé a unikátní, protože opravdu v zásadě to nejzajímavější na GT4 a obecně na GTčkových Porsche se do značné míry odehrává ve spod. Dále, aby bylo auto uspůsobeno na, řeknu, opravdu procítěné řízení, eventuálně na track day a tak dále, tak interiér je orientovaný skutečně na maximální soustředění řidiče na řízení. Sedít se neuvěřitelně nízko, což je fakt příjemné, velmi příjemná poloha nohou, perfektně rozložené pedály, v tomhle tom ohledu Porsche nemá konkurenci. Popravdě, celková filozofie Porsche je unikátní v tom, že nepřichází s nějakými převratnými recepty nebo převratnými novinkami, nesnaží se s každým novým modelem onen předchozí návrh smést ze stolu a začít na novo. Ne, cesta Porsche je upřímně neustále po malinkatých krůčcích zdokonalovat tu původní koncepci, tu původní vizi. Za tím účelem tráví opravdu tisíce hodin na světových okruzích, hlavně na oné vyhlášené severní smyčce Nürburgringu. Tam se, pevně věřím, a odborná veřejnost tomu dává za pravdu, buduje onen náskok. Není to o tom, že by přišli skutečně s něčím převratným, ale nevyzkoušeným. Je to o tom, že každý maličký detail se neúnavně za pomocí těch tisíců hodin naježděných testovacími piloty zdokonaluje a zdokonaluje a zdokonaluje. Což teda rezultuje hlavně ve spolehlivá auta, auta, která toho vydrží extrémně moc. Zároveň vůbec není potřeba je pro okruhové a vůbec sportovní ježdění jakýmkoliv způsobem upravovat a dovedou odvést v zásadě velmi snadno maximální výkon a často se říká, že takzvaně kopou mimo vlastní ligu, protože popravdě toto auto má 420 koní i v spousta dnešních, řeknu, extrémních hatchbacků se tomuto výkonu blíží. Takže v tomhle ohledu je spíše znevýhodněné, ale jakmile se toto přeloží v onen definitivní jízdní výkon, obzvlášť na té trati, tak toto auto je schopné jet úplně jinou ligu. Bok po boku s, řeknu, opravdu plnokrevnými supersporty. Když už jsem začal o onom interiéru, klíčový prvek jsou tedy karbonové sedačky z interiéru, v daném případě včetně 6-bodových pásů a to i u spolujezdce. Samozřejmě pomáhá to kontrole nad vozidlem, celkově zlepšuje feel. Je to jedna věc, která je klíčová pro výkon tohoto auta a není dodána Porsche, je dodána Michelinem. Auto obouvá pneumatiky Cup 2, což v tuhle z tu chvíli odbornou veřejností a fanoušky je vnímáno asi jako nejlepší okruhově orientovaná pneumatika. Na druhou stranu není garance, že každá GT4 má tyto pneumatiky. Jedná se o takzvanou OEM pneumatiku, což znamená, že během procesu výroby můžete dostat buď Michelin, anebo Dunlop SP Sportmax, která podle kategorizace Porsche a jejich vnitřního skladového systému si je rovna. V té specifikaci toho auta nemáte nikde slíbeno, pokud si ho budete objednávat, že dostanete Cup 2, můžou tam být i ty Dunlopy.
Oboje má svoje výhody. Cup 2 samozřejmě nejspíš ji tam budete chtít, protože na ní byly odjety všechny ty zářné testy, na ní bylo zajet rekord na Nürburgringu a všechno, ale jako není garancí, že tam vždycky bude. Nicméně ani ony Dunlopy nejsou vůbec špatné. Zase na druhou stranu, možná tím, že maličko posouvají níž tu hranici přilnavosti auta jako celku, tak pokud preferujete trošičku hravější auto, baví vás maličko si jako odsadit záď, ty Dunlopy budou maličko v tomhle tom smířlivější, řeknu. Toto je skutečně okruhová guma, která drží do opravdu jako neuvěřitelného levelu. Když jsem mluvil o oné aerodynamice, tak samozřejmě nelze vynechat ani zadní křídlo. Na to se ještě podíváme v detailu. Nicméně bude to pro nás takový můstek k onomu prozkoumání auta ze spoda, jelikož zadní křídlo je nastavitelné. Zde je nastavené v tovární poloze, kdy generuje přítlak, ale není zas až tak vysoký. Závěsy zadního křídla jsou na 4 šroubech, které jsou uživatelsky nastavitelné, nebo respektive celé zavěšení křídla je uživatelsky nastavené. Je to popsáno v uživatelském manuálu k autu. Pokud jsou příslušné šrouby povoleny, je možno celé křídlo naklopit a náběžný úhel, takzvaně neboli anglicky angle of attack, se zvýší a tím se zvýší přítlak na zadní nápravě. Samozřejmě musí to mít i nějaký protipol. Nejde zvýšit jenom přítlak na zadní nápravě, zvyšuje se i na přední. A to je taková zajímavost, co se dá o tomto autě říct. Jak jsem říkal, i přední splitter generuje přítlak, ale v momentě, kdy je zvýšen přítlak na zadní nápravě, je nutno to přenastavit i vepředu. Nepřenastavuje se to nějakým složitým způsobem. Jsou tam určité aerokanály, ve kterých jsou záslepky, které se odmontují, ale na to se podíváme za chviličku. Tak, teď přichází ta pravá zábava, doufám, že se budete bavit taky. Musím poděkovat mému kamarádovi Jonášovi z Crystal Cruisers, který nám propůjčil pro účely tohohle videa tuhle moc hezkou dílnu a hlavně jeho parádní zvedák, díky kterému si tam můžeme prohlédnout tyhle ty zajímavé věci, které jsou ze spod auta a které málo kdy se v testech a videích o autech objevují, byť to je ta část, kde se odehrává ona magie a hlavně řekl bych magie jako 21. století, protože aerodynamika v současné době hraje čím dál větší roli. Můžeme to vidět jak v motorsportu, od královny motorsportu Formule 1, ale to slovo se dostává i aerodynamice na, řeknu, civilních autech a to čím dál víc. Tím spíš sportovní auta se dostávají do levelů, které jsou už opravdu nevídané historicky a zajímavé. Tak, zde jsme na konci, anglicky by se tomu dalo říct business end, nebo to, kde se odehrává jako ta opravdová práce. Tudíž, jak jsem říkal, motor je uložený uprostřed. Zde vidíme část svodu onoho plochého šestiválce. Není to, jak bychom třeba mohli být zvyklí na 911, že to máme nad zadní nápravou a svody se nám kroutí kolem zadního kola. Tady jsou maličko delší a právě jdou nám ze středu auta. Jak vidíme, tak auto je naprosto dokonale zakrytované. Části, které jsou vidět, tak jsou jenom ty, které se inženýrům zdály dostatečně hladké a ploché. Prostředek auta se snaží spíše vzduch obtékající nerušit, nicméně to zajímavé se odehrává tady vzadu. Poukázal bych na zde zadní zavěšení. Jak jsme říkali, samozřejmě jsou zde brzdy zpřízněné s GT3, ale hlavně jako kouzelné opravdu vidím tyto aerodeflektory, které směřují vzduch přesně tam, kam aerodynamici Porsche GT oddělení potřebovali, aby se vyrušilo co nejméně onoho takzvaného špinavého vzduchu, který klade autu odpor, zvyšuje vztlak a celkově kazí ty jízdní výkony, jako i požitek z jízdy. Ještě nedávno takovéhle věci nebyly vídané ani na autech, řeknu, sportovního GT závodění. To je detail, který máme na ramenu zadního zavěšení. Pak je zde samozřejmě centrální difuzor.
Difuzor funguje tak, že ten vzduch, který sem proudí, tak jednak usměrňuje a jednak se ho hlavně snaží zrychlit. To díky tomuto zakřivení, když si to představíme, jak to auto jede a klouže tím vzduchem, princip je ten, že vzduch, který jde nad auto, tak je samozřejmě odhazován a jak si tomu autu překáží, nebo respektive auto překáží vzduchu. Cílem je, aby překáželo co nejméně. Nicméně hlavně v momentě, kdy zrychlíme ten vzduch pod autem, tak jakmile ta masa vzduchu pod autem je rychlejší než ta nad autem, tak dojde k tomu kýženému efektu, tudíž že auto se přisává k zemi, což umožňuje projíždět zatáčky vyšší rychlostí a mít mnohem lepší kontrolu nad tím vozidlem. A tohle je opravdu kouzelné. Tady vidíme, že ono prolnutí difuzoru je poměrně značné. Průkopníky v difuzorech je například Ferrari, kde jsme to měli F430 z roku 2005, tam má ještě o něco hlubší ten difuzor. Na druhou stranu Porsche se snaží rozložit aerodynamické prvky mezi spodek a vršek karoserie. Zde je poměrně hluboký, minimálně na poměry, a nemusí to jít zase úplně do extrému, protože nahoře máme ono přítlačné křídlo. Jak vidíme, tak tyto ploutvičky, jak jsem říkal, usměrňují vzduch, ale hlavně jsou stranové. Zde na levé straně jsou směřované doleva, na opačné straně zase přivrácené na svou stranu, takže skutečně auto se snaží fungovat jako celek. Co je ovšem zajímavé a na co bych chtěl poukázat, je aerodynamika v zadní části. Je možná něco, na co už jsme si zvykli, ale aerodynamika v přední části, to je poměrně nové, nevídané, ale minimálně na této kategorii aut, ale ty zisky se tím dají získat velké. Opět zde vidíme deflektor, který se snaží vypořádat s tokem vzduchu kolem kol a hlavně s masou vzduchu, která se pohybuje a vytváří víry důsledkem rotace těch kol. Přičemž musíme vždycky splnit dva úkoly. Jednak se vyrovnat s tou celkovou aerodynamikou v podbězích, ale zároveň efektivně chladit brzdy. Kvůli tomu tady máme další ploutev, která směřuje vzduch, ten čerstvý, který přichází ze předu, a směřuje ho k brzdám tam, kde je to potřeba. Stejně tak jsou zde další průduchy z přední části, které jednak usměrňují vzduch, procházejí skrz chladiče a opět snaží se uspořádat ty poměry uvnitř podběhu. Co tady nevidíme, co vidíme na GT4 RS, což je tedy ještě hardkorovější varianta GT4, je, když už jdeme vyloženě do extrému a chceme snížit tlak vzduchu v předních podbězích, což je něco, co obecně za to auto zpomaluje, tak dokonce můžeme ten vzduch odvětrávat z karoserii směrem nahoru. Proto na GT3 RS a GT4 RS si povšimněte, že jsou ony vrchní žábry v blatnicích, jakoby předzrcátky, řeknu. Na co jsem tady hlavně chtěl poukázat a co jsem hlavně už naťuknul, je tahle velmi vtipná věc, že v momentě, kdy skutečně vzadu změníte náběžný úhel křídla, logicky musíte auto aerodynamicky vyvážit. Spousta značek by to neřešilo, ale Porsche je v tomhle tom velmi důsledné, a tak ta dvě nastavení jsou skutečně kompletní. Buď nemáte vzadu nastavené křídlo a jsou zde tyto záslepky, a nebo vzadu to křídlo nastavené máte a v ten moment musíte dorovnat ten aerodynamický balans. Je to popsané v uživatelském manuálu, že si právě takto máte auto zvednout a nebo si ho nechat zvednout u Porsche dealera. A zde velmi jednoduše na těchto šroubkách povolíte tento plastový díl a v ten moment je tento kanál mnohem hlubší, ta křivka je ostřejší a na přední nápravě se generuje větší přítlak. Celkový přítlak, který auto má při, řeknu, nějaké zvykové rychlosti, kdy se tento údaj udává, je 150 kg, což na poměry je poměrně dost. Jinak celkově náprava, jak již bylo řečeno, je převzata z 991.2 GT3, což je určitě špičkový materiál, kde vidíme posun technologický, nebo respektive zde ho nevidíme, zde je předchůdce, je model 992, který už má nezávislé zavěšení plně s dvojitými lichoběžníky.
Toto je samozřejmě také nezávislé zavěšení, ale jedná se o zavěšení typu MacPherson. Neboli svým způsobem maličko zjednodušené. Doporučuji vám dohledat třeba na nějakém obrázku nebo technickém popisu. To kolo tam, když to řeknu úplně laicky, drží jakoby spíš ze spoda. Dvojité lichoběžníky, to je skutečně ta kinematika a provedení šasy, které vidíte na Formuli 1. Samozřejmě v trošku malinko jiné konfiguraci, protože v GT3 tlumič nemůže ležet, jako je ve Formuli, a nemůže být vyloženě vevnitř karoserie, ale to poskládání ramen a počet těch, řeknu, montážních bodů ke karoserii je značně navýšený. V tom je třeba ten největší rozdíl ve výkonnosti a v času na Nürburgringu mezi starší GT3, touto GT4 a novou GT3. Jenom podotknu na okraji, GT4 RS se také této nápravě nedočkala, protože vychází z tohoto auta. Šasy bylo z větší části beze změny, změnil se hlavně motor. Nicméně, jako celek, toto auto funguje opravdu fantasticky a jsou to právě tyhle ty, někdo by možná řekl detaily, ale ve skutečnosti je to obrovský vývojový posun a výsledek obrovské snahy a právě těch tisíců hodin strávených laděním, které toto auto posouvá a které vlastně umožňuje mu dosáhnout z toho výsledku, že například v roce 2019 vyhrálo titul nejlepšího sportovního auta roku časopisu Evo a vlastně velká část odborné veřejnosti do dneška říká, že se jedná dost možná o nejlepší sportovní auto. Je to díky tomu, že GT4 prostě a dobře nabízí takový rozumný balanc mezi opravdu extrémním výkonem, který ocení i opravdu zkušení řidiči, ale zároveň i třeba na rozdíl oproti GT3, dovede být opravdu mírná a odpouštět. To je vlastně to, co jsme si zde prohlédli, ta koncepce s motorem uprostřed. Koncepce s motorem uprostřed díky tomu rozložení váhy a kde je střed toho auta, tak dovede být, řeknu, velmi mírný učitel a dobrý parťák v tom ohledu, že, řeknu, nastavitelnost auta i v už započaté zatáčce je opravdu značná a auto za chyby netrestá tak rychle. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokusil jsem se v něm zaměřit na určité technické detaily a finesy. Doufám na věci, které normálně na tomto druhu aut člověk nevidí. Je to něco, co je blízké mému srdci, protože auta vnímám jednak jako umění, jednak jako technologickou finesu, krásnou, spíše než objekt, řeknu, kdy jenom zmíníme ona suchá čísla, akcelerace, maximální rychlosti, která ve finále v tom světě toho tolik neznamenají. Teď jsme se podívali na to, na 718 GT4, co všechno jí umožňuje být tak dobrým autem, jakým je, a dosahovat těch jejich výkonů. Pokud se vám video bude líbit, můžeme v tom pokračovat, třeba se příště poštěstí podívat na nějaké další auto. V daném případě jsme mohli jít do hloubky, protože jsem s tímto autem strávil 2 nádherné roky. Jinak opět vám poděkuji za pozornost, pokud vás takovýhle druh povídání bavil a snesli byste i něco abstraktnějšího, koukněte na kanál Autokult, kde máme náš pravidelný podcast s Ondrou Chamilou, a zde na tomto kanálu s těmito, řeknu, konkrétnějšími videi o konkrétních autech, někdy na viděnou.